pojď, knife duel. Jo, já jsem prostě... Pak bych vám mohl udělat takový menší let's play vlastně na Counter-Strike 1.6. Nechci dělat reklamu teďka, ale hraju na Knife server. Jmenuje se to od Gamesites. Gamesites, jak někteří říkají. No, já neměl B. No a tam hraju. Jmenuje se to Knife 5 a na to bych chtěl udělat menší takový videjko. Pojď, zabiju tě, zabiju tě, zabiju tě. Nezabiju. Spíš toto video berte jako takovou informačku, co bude a jak dál. Jo, to není špatný nápad takhle udělat. Jo, já si ho přitáhnu k sobě. Teď jsem si... Haha, viděli jste to předtím? On vystřelil a přímo trefil tu nálož, co tam byla. Mám 4. Skore. Se říká týmová práce. Tohle by se jako kill neměl počítat správně, protože on byl AFK, ale ten. Ježí, co dělá? Já mu to oplatím normálně. Mu to normálně oplatím. Heidlovi, ho zhodím. No, to má za to. Jo. 7. Já jsem byl u vlajky Marie. Jdem. Brukovnice. Teď bychom si mohli vlastně ukázat Deathmatch server nějaký. Takže opět odpojit. A máme tady mod DM. Máme tu DM 1, DM 2. Dáme si DM 2. Tam je více hráčů a tím je to větší hřežba. Hopla. A jdem. A jo, všichni proti všem, já už jsem za... Auto, tak ten je nějaký profik. On je ninja. To je jedna taková schopnost. Opla. Toho nedám. Tenhle to jsem fakt žiněl lama. Teda lepší je Team Deathmatch. Vlastně ještě bych vám to vysvětlil. Tady tohle je řetěz. To vlastně aplikujete pravým tlačítkem myši. No a normálně střílíte levým tlačítkem. Chodíte v VASD
To jsem chtěl říct, že vlastně životy mám. Jinak, let's play v Minecraftu budu dělat. A to bude, dokonce to budeme dělat dva. Yes. Hopla. Tak tento, to má nějaký wallhack. Řežba. Rostlina, no tak to byl ten ninja, teď mě právě zabil. To se nejdá vzít item. Já ho zkusím vzít. No, dokud mě tam ten nezabije, utečeme mu. Bude lepší nápad, když mu utečem. Hop. No, teď jsem to nevychytal. Tady, AFK, budu mít další kill. No, pojď. Jak mě můžeš zabít? Jak mě můžeš... Tady si myslím, jo, no tak tady by bylo srdce. Sem. Chytu mě. No ten mi ho zabil. Jdem na ně. Je to, no tak ten je úplně... To je můj 19 kilů Rus, vlastně toto je sama o sobě ruská hra. Takže jdeme dál, nevadí. Máme granátomet, nebo bazuku. O, mrtvej, já se zabil taky. Ne, je nová mapa, ava. Nová mapa. No vlastně stejná mapa bude. Jo, jsem první. Poprvé ve hře Team Wars. V dalším let's playu, mém další let's playu, budu si pro vás připravovat takovou zajímavou hru, která se jmenuje Counter-Strike 1.6. Knife server, zahrajeme si Knife jedno kolo, bude to trvat tak přibližně 20 minut. 20-30 minut. Možná to rozdělíme dva party, protože nevím, jestli YouTube mám u něho povoleno zrovna... jestli u něho mám povoleno zrovna... vlastně 15 minut natáčet? Já si myslím, že ne. Sice se zblížím k stovkům videím, ale to vůbec nic nemění. Tak děkuji za 50 odběratelů. Se mi tam zdá nějak. To je docela úspěch, na to, že mám YouTube 2 roky. Rok. Teda. Teď se k tomu začnu naplno věnovat. Já... Jo, mám? Aha. Takže... Je mrtvé, já mám jedno srdíčko, měl bych hledat, tak, jinak k let's playu Minecraftu se určitě vrátím, to bude možná moje hlavní hra, protože Minecraftu hraju denně, dokonce mám vlastní server, freegaming.eu. Mohli jste vidět na to různý videa, co dělám, už tam mám nějaký 5 videí o tom. O mém serveru a chci dělat reklamu, takže v popisu videa budete mít tohle videa, budete mít vlastně v popisu, budete mít všechno, IP, web, podpořte nás na craft, no jak to je ten server, jak se tam, ta web, jak se tam hlasuje, jsem to zapomněl teďka. Je to Terminátor, bo, pomoc. Hopla. Vážně Terminátor. Takže poslední kill. A já se s vámi budu muset rozloučit.
poslední deed vlastně, takhle jsem to chtěl říct. Vlastně. Kdyby to byl tak už mi jsme... On se odpojí. A já zrovna chci ho zabít. No tak kde to jsme? Korie, tak. Napíšeme mu SK. Neodpovídá, ale má tam slovenskou vlajku. Kde pak je? Yeah, tak to byl kill. Já jsem vlastně říkal poslední dít a až od teď poslední dít, protože... takže... stalo se, takže já bych chtěl se s váma rozloučit, jako Jojinek. A do dalšího dílu... jak jsem slíbil, CS16, čau.